Všech nás 10 milionů, takzvaný občanský parlament.
Právě jsem se dozvěděl, občané, že vy budete chtít v 2 hodiny odejít na Národní třídu, kde se pořádá nějaké pimprláškové divadlo. Já vás zvu všechny na pochod k Českému rozhlasu a k České televizi, kde budeme chtít, aby občanští aktivisté vystoupili veřejně. Takže ve 2 hodiny budeme vycházet k Českému rozhlasu a poté budeme následovat pochod k České televizi. Jděte se! Jediní právoplatní legitimní reprezentanti státu jsou občanů státu. To jest my všichni, nás 10 milionů. Takzvaný občanský parlament. Bod 2. Současný stranický parlament a vláda, zastupující malé soukromé zájmové mocenské ekonomické skupiny, jsou okamžikem vzniku občanského parlamentu považování za nelegitimní a nedemokratickou sílu. Za třetí, současný stranicko-zájmový parlament a vláda jsou povinni okamžitě zahájit se zástupci občanského parlamentu diskusy a kroky vedoucí vládní moci a zprávy státu do rukou občanského parlamentu. Bod 4. Občanský parlament zahájí přípravy k vytvoření a schválení občanské ústavy schválené v referendu, která nahradí dosavadní nelegitimní ústavu schválenou soukromými stranicko-zájmovými skupinami. Za páté, občanský parlament zahájí přípravu skutečně demokratických voleb a procesy vedoucí k ozdravení zvrácené ekonomické, morální a politické situace dosažené v posledních 20 letech v naší zemi soukromými stranicko-zájmovými skupinami. A nakonec taková malá humorná vložka, jak bychom těm našim aparátčíkům mohli nastavit malé zrcadlo. Občanský parlament, tedy 10 milionů nás lidí v tomto státě, sám sobě schvaluje neomezenou, plnou doživotní imunitu, chránící ho před případnými represemi a persekucemi ze strany dosavadních nelegitimních soukromých stranicko-zájmových vládních a parlamentních skupin. Děkuji vám za pozornost. Vážení přátelé, dřív než přistoupit k mikrofonu další účastník, vám chci říct jednu informaci. Máme vypracované petice, máme vypracované žaloby, předáme je Českému rozhlasu, předáme je policii České republiky a předáme je České televizi. Pane Vrcačně, odtud budeme dělat průvod k těmto budovám na Vinohradské i na Kavčích horách. Pro ALT a jiné organizace, které slouží vládě, jenom se tváří tak, jak se tváří, ale v podstatě chtějí jenom to, aby jedny lumpové vystřídali druhý, nic neřeší, neřeší, co bude poté. My jsme vyzvali prezidenta, vyzvali jsme vládu, vyzvali jsme parlament k tomu, aby odstoupili a dali místo těm, kteří skutečně rozumí ekonomice, skutečně rozumí tomu, jak tato země má být řízena. Proto vás žádám, neskočte na to, že jednu nebo ve 2 hodiny odejdete z Václavského náměstí. My tady pokračujeme dále a pravděpodobně budeme odcházet k těmto
bude vám asi ve 4 hodiny. Čím víc nás bude před Českou televizí, tím víc budou ti, kteří se na to budou dívat, nuceni k tomu, aby nás respektovali. Tedy nerespektujte a nechtějte sednout na lep těm, kteří vás svádějí z této cesty. Nyní předávám mikrofon dalšímu člověku a vyzývám všechny ty, kteří mají cokoliv co říci. Přijďte, bude vám umožněno mluvit. Dobrý den, mě mrzí, jak dneska to tady začalo. Nečekala jsem, že budou takový spory a myslím si, že to bylo i zbytečný, že jsme se mohli postupně všichni střídat, aby nás bylo slyšet. Mě Miloš tak poprosil, abych tady řekla. Já se omlouvám, ale jestli je tady policie České republiky, nestůjte tady a pusťte ty lidi a jdou sem, protože ta magistrála má být zastavená, proto tam máte ty auta. Pojďte sem a nebojte se, že vás policie bude zastavit ve magistrálu. Pojďte sem, nebojte se a pojďte mluvit. Neposlouchejte ty, kteří vám lžou, pojďte k nám, my jsme těmi, kdo chtějí vám říkat myšlenky pravdy, pojďte k nám, magistrála se zastavuje. Tak já budu pokračovat. Miloš mě poprosil, abych tady promluvila, protože v současné době jste si asi všimli. Aha, tak nevím, jestli budu umět mluvit na hlas víc, jako Zdeněk nekřičím. Asi víte, že pozitivní evoluce Karla Janečka, sponzorovaná asi 30 miliony, začala svoje tažení po českých krajských městech. Já jsem s Karlem Janečkem osobně mluvila, ptala jsem se ho na některé věci, které se objevily v médiích, na jeho otce, který byl zaměstnán u STB, on to přiznává, to se mi na něm líbí. Ovšem, co se mi nelíbí, že odmítá mluvit o důležitých věcech. A to je cenzura médií. On tvrdí, že v naší zemi není cenzura médií a dále nechce hovořit o vlivu centrálních soukromých bank na podíl jejich na krizi v Americe i na krizi v Evropské unii. A vidíme, že všechny státy mají velké ekonomické problémy, jsou zadlužené, zadluženosti už v stovkách bilionů. A toto se vůbec neobjevuje ve zprávách a neřeší se, co by se s tím mělo dělat. Často lidi tomu nerozumí, média by měly, podle mého názoru Česká televize, veřejná právní média by mělo vzdělávat lidi i v těchto otázkách. My jsme se spolu s dalšími lidmi během několika let v České televizi dávali mnoho dokumentů, mnoho informací, žádnou z nich neodvysílali. Stěžovali jsme si přes radu ČT, podali jsme trestní oznámení na vedení ČT, na ředitele Dvořáka i ředitele Janečka. Bylo nám odpovězeno, že Českou televizi a její vedení nelze trestně stíhat za to, že porušuje zákon o České televizi, že vysílá neobjektivně, že cenzuruje. Ono to nefunguje. Takže podle mě zásadní věc, ať bude přímá demokracie, ať budou zvoleni jiní lidé, pokud nebude svoboda médií, tak se lidé nedozvědí, kde jsou hlavní problémy, které
rýpnou vlastně nám zatajovaný. Já jsem vlastně zjistila, že mluvila jsem s Martinem, zjistila jsem, že vláda Mirka Topolánka spěchala kšeft s rakouskou pobočkou firmy Baxter na původně chtěli 20 milionů dávek vakcín od firmy, která v té době byla v kriminálním šetření za poškozenou cenu. A vůbec nikdo z té vlády o tom nevěděl. Mohli nás vystavit velkém nebezpečí. A to proto, že média o tom... Natáčí to, ne? Až ty informace média nyní mají, tak neodvysílají to a nechtějí.